Nabídka pracovní cesty do Pákistánu se vážně nedá odmítnout. Sice jsme přesně nevěděli, co nás tam čeká, ale kdo by nechtěl pracovat uprostřed pouště, že jo? Po příletu na letiště jsme kratší dobu, asi tak 1,5 hodiny, čekali na našeho řidiče. Ukázalo se, že to není tak úplně řidič, ale spíš ozbrojený komando. Velitel komanda po prohlídce našich krajně podezřelých pasů usoudil, že bude lepší nás z Karáčí evakuovat. Pasy České republiky v Pákistánu asi nikdy nikdo neviděl, protože jsme ho museli ukazovat skoro pokaždý. Když nás chtěli vyložit z auta, když nás chtěli naložit do auta, když nás chtěla zkontrolovat policie na checkpointu, prostě pořád. A vždycky se aspoň 3krát ptali, odkud to jste. Je zřejmé, že takhle podezřelý cizince je potřeba hlídat a proto nám kromě komanda na cestu přidělili ještě policejní doprovod. Policie se dobře starala o to, aby nám všichni pěkně uhnuli, aby nás nikdo nevyrušoval a když se náhodou zastavíme na svačinu, naši hoši z komanda pěkně vyskákali z auta a obklopili nás se samopaly, aby se náhodou spořádaným občanům Pákistánu něco nestalo. Cesta do pouště trvala celkem asi 7 hodin a vlastně jsme si nebyli ani jistí, když jsme do ní přijeli. Takhle jsme si poušť úplně nepředstavovali. Všude spousta lidí. Co ty lidi v poušti dělají, nám vlastně nebylo vůbec jasný. Vypadalo to, že se věnují nějakému zemědělství, ale skoro nic tam neroste, kromě pár keřů. Další zajímavou činností je pastevectví, provozování pneuservisu a převážení velbloudů na autech. Poušť to ale přece jenom asi bude, protože mají velbloudy. Zajímavým úkazem jsou dopravní prostředky. Obecně by se dalo říct, že vozidla v Pákistánu vypadají trochu jako cirkus. Teda v případě, že se mixu přestárlých nákladáků, autobusů, otlučených Suzuki Samurai a motorek v nevalném stavu dá říkat vozidla. Potom, co člověk projede několik policejních checkpointů, dostaneme se do oplocené oblasti, skutečně uprostřed pouště, která je celkem slušně zabezpečená ostnatým drátem, vysokým plotem, strážníma věžema a v nich sedějí maníci opět se samopalama. Když chce člověk bydlet v poušti, musí najít nějaký dům. Ovšem domů ani v téhle poušti není až tak úplně moc. Takže na nás zbyl kontejner. To je moc luxusní ubytování. Člověku to úplně vykouzlí úsměv na rtech. Možnosti vyžití jsou značně omezené. Jediná možnost nakupování je shop na místním autobusovém nádraží. Původně ten shop budil trochu podezření, že je to jenom čekárna na autobus, ale nakonec se ukázalo, že tam mají celkem všechno, co člověk potřebuje. Dokonce i brambůrky, šampon, pivo teda ne, otevřeno dlouho do noci, žádnej problém. No není to paráda? A aby jsme se tam nenudili, připravila nám matka příroda hned 2 krásná povyražení. To první bylo hned na začátku. Přívalový deště. Důl byl zaplavený vodou, 2 dny se nepracovalo. Další zajímavá událost přišla o několik dní později. Invaze kobylek. To vypadá opravdu pěkně a ty kobylky jsou hodně dobrý a taky dost velký. Když je člověk ubytovaný prakticky ve fabrice, musí taky dodržovat nějaký pravidla, pokud jim ovšem rozumí. Práce je celkem fajn, hrabeme se v uhlí. Protože je přes den moc velký teplo a fabrika musí jet, tak pracujeme v noci. Jednou takhle koukáme z té naší mašiny, na který pracujeme a vypadá to jako, že přistáli mimozemšťani. Ale ne, nejsou to mimozemšťani, to je firemní party. No představte si firemní party v místě, kde je zakázaný alkohol, dívat se na cizí ženský a buček se grilovat taky nedá. Tyhle zvláštní formy zábavy úplně nechápem, no aspoň máme víc času na práci. Pozitivní stránkou práce v poušti bylo rozhodně podnikové stravování. Nevíme teda úplně přesně, z čeho ty všechny masa byly. Kuře jsme dokázali identifikovat, skopový taky a dokonce měli i vlastní ryby. Většinou to chutnalo moc dobře a až na to, že to bylo sem tam trochu pálivý, nedalo se tomu opravdu nic vytknout. Praktická rada zní, až se budete chtít někdy nastěhovat do pouště, dejte si pozor, ať tam dobře vařej.